si místo, který se říká, že je v Alpách nejhezčí. A je to oblast, která se jmenuje Berger, nebo taky Bergalia. Protože z této strany jsme z italské strany a z druhé strany jsme, když jsme se dostali přes ten hřeben, tak jsme ve Švýcarsku. Většina lidí z Čech jezdí do Itálie, protože bydlí na italských chatách za normální rakousko italské ceny. To nebylo součástí domluvení. Takže začínám s tím. A dovolil bych si zavědět celý tohleto, tak vlastně ukázat, kde se dá jít prostě na žule, protože okolo toho nějaká rula, takové ty hnusný šutry, ožbola, méc a domy. Čili, jestli můžu doporučit, krásná cesta, kterou tady chci ukázat, je to celé úplně vpravo. To je taková po tomhle tom hřebení. Je to cesta, která se jmenuje Marimonti, potom tam mluví, který to vylez. A to je to na Vita Sertori, což je ten podpravo na hře, takový ten pokleček, co vypadá, že vlastně vůbec nic. Ale ono je skutečně prostě vysoké, asi skoro 200 metrů. To vlevo je Vadil, nebo Pizza Vadile. Kdo na to nevidí, klidně pojďte se vidíš, aby se zahledali to trošku jiné. A to je vážnou druhou Bretagnante cesta, a to je cesta lodských vůdců, nebo je takzvaná normál. Takže já si dovolím tady ukázat jenom, co jde. Zatímco teď jsem chtěli topo, nebo prostě nákresní cesty, tak tady se vypadá trošku dramatičně, že jste prostě normálně přijde na chatu. Já teda tu chatu nechci chodit, protože jsem tam asi třikrát v životě a už se mi tam nikdy nechce, protože se tam jde asi 6 hodin. Nebo já tam jdu asi 5-6 hodin, normálně lidi tam jdou třeba, jako když jdou rychle, tak za 5 hodin jsem na té chatě. Je to chata Gianetti, možná to jméno znáte, prostě jste to určitě slyšeli, turisti tam strašně chodí jako do spodem. Strašně. Prostě když je víkend, je hezky a i Italové vědí, že bude svítit sluníčko, protože Italové nechodí nikam, když prší nebo když tušejí, že budou mraky, tak chodí pod tím, se jmenuje Sentiero Roma. To je prostě ta cesta, která vede asi přes nějaký 3-4 chaty, trvá jim to necelý týden a je to prostě nádherná cesta pro turistiku. Ale my se teď budeme bavit po okolezi. Čili budeme na tu, nebo já se budu snažit se dostat na tu pravou Punta Sertori, nebo je prostě vršek Sertori. Lebo je pak ta klasická, ten klasický Vadil. No a říkal jsem, že budu mluvit o trojkách, ale tohle to jsou, tady začíná štěpej segment. Celá cesta téměř je trojková a trošičku lehčí, ale najednou prostě přijdete. A tohle to bylo pro nás překvapení, to bylo dvakrát a vždycky to bylo jako vtipné, protože najednou se ukáží, že prvních asi 5 kroků člověk musí udělat obtížnosti 4, což je je to jakoby srdíčka, ale v tu chvíli, když to nečekáte, máte na zádech ten baťoch a třeba ten kluk zrovna je tam, má to mokrý a slistý, tak se to prostě nikomu nechce. No ale člověk ví, že pak to bude hezčí a krásnější, tak prostě to jde. Tady je druhý klíčový místo, který tak vypadá, že není trojkový, ale jsou prostě o něco trošičku těžší. A tam se bude nějaká věž. Leze se prostě pohraně. Je to, proč to mám tu cestu ukazuju, je kvůli tomu, že je prostě krásný, pevný, furt jako hřeben. Sice hřeben jako v Čechách si člověk představí jenom tam rád, že leze po hřebení, tak to znamená, že přivezá jako výře dlouhou. Takže když tam leze 20 metrů stěnku, tak se furt řekne, že je to hřeben. A končí se tady já, abych se ukázal. Ale v Alpách se hodně leze, proto to můžu ukázat, že jsou tam velký, v Alpách se hodně leze ve trojicích. Je to příjemný, protože se navzájem u těch dvojice, že se navzájem můžete pomoct, že můžete řešit prostě věci, které jeden člověk prostě nemůže, nebo druhý řekne, že musí svačit a fotit, nebo něco podobného, tak se prostě fot může víc. Takže tady proto se můžeme vyfotit, že jsme tam dva. A tohle to je klíčový místo. Určitě někdo nás ještě.
jednak mimochodem, mě taky cesta jako strašně zajímá, jako, a určitě to má smysl, takhle jako lehký klasický cest. Nejenom to, jak je to těžký, jak je to hezký, ale i jako byl to vylez. No, když si představím, že tohle to v roce 1927 prostě lezli ty chlapy v těch korunných nějakých botech, v lepším případě, v lepším případě to zvědně jako byly na posl, aby se tady dostali, tak, tak klobouk dolů. Samozřejmě, jestli krásný, tak to si musím jako ukázat i na mě, je to prostě, jak se vyřadný rozhodl. Jenom třeba lesná Grossbockner, to tady nebudu ukazovat, ale na Grossbockner Stiegelgrat, tak je to srovnatelný. Je to přibližně stejná obtížnost, vlastně ta cesta vypadá trošku podobně. No a najednou přirozete prostě sem a říkáte si, no teď už jsem měl mít za sebou všechny ty těžší místa, ty trojky, nebo ty čtyřky a teď najednou prostě něco. No ale nakonec se ukáže, že to strašně není. Ale to je to, proč prostě aspoň já, nebo většina mých kamarádů, prostě proč lezem na téhle cesty, protože najednou se pocitím něčem tak krásným, jako je tohle. Jestli někdo, tak tenhle člověk se samozřejmě bojí, protože neví co já. Je to vád, takže hned potom je to výletu do těch krásných aut, jako řekl, že už se tak strašně bojí, že už tam nepoleze. Takže začal běhat ultramaratony v terénu. A takže běhá po těch ferátách bez zjištění a běží to třeba těch 100 km prostě přes nějaký ty rozvoukány a tak. Když jsme vyrazili na Roše, tak na spousta alpských vršcích, a hlavně ty, co nejsou rakouský, to znamená prostě ty francouzský, švýcarský, tady v tomto případě italsko-švýcarský, je, že jsou tam taky doma domky nebo nějaký svatý. Nejsou tam kříže. Je to dva důvody jako praktický. Že jednak je to poměrně vysoko, že tam vytáhnout ten velký kříž, je docela problém. A ty blesky tam chodí, takže prostě ten blesk, prostě ten kříž jednou za čas vezme a je toho problému tam dostat. Když to ty manonky je jednodušší, ten horolezec vezme prostě to baťovo, i když to váží třeba jako 20-30 kg, tak to tam jako dostane. A většina těch manonek, včetně týhle, má nahoře takový důlek. A to je vidět, proč ty blesky tam prostě do toho chodí a vrátí to tam. Zdravím, ahoj. Proč tak tohle cestu se pokazalo jako první? To je ta Marimonti na Insertory, že je to neobvyklý, protože se to leze nějakých 12-15 dní let. A má to strašnou výhodu v tom, že můžete potom tam slanit a vrátíte se téměř k nástupu. Jdete pak nějakých 500 metrů pěšky, jako po rovných portách, bylo tam, kde býval ledovec, či ledovec už tam nějakých třeba 30 let není. Takže můžete na ledečka, nepotřebujete sebou pohorky. A tohle bude vidět, jak se sestupuje někde v té vlze, někde človíček, jak se tam snaží dostat dolů. Tam končí prostě nějaký sladění, třetí, čtvrtý sladění. Se dostane dolů, je policie, po policii prostě člověk jako maže někam do strany. Když má původce, tak ví, že má jít 100 metrů nebo 200 metrů a pak se zase další sladění. Když to nevíte, jak je to dobré, tak tam dlouhý daleko víc. A to jsou sladění, klasické alpské sladění, kdo se bojí, tak si bere vlastní smyčky a nechává je tam, kdo se nebojí, tak si věší do tohohle. Je to přesně tak, jak to vypadá, když se tady smyčky, předpokládám, že jsou tam dvě, tři skoby, co ty tady vidět. Jedna je skoby a jedna ještě není. Dobře. Musím říct, že teda ještě i tamhle se bojí daleko nejmí, takže je to úplně jedno. My Češi, který jsme šetřiví a který šetříme každý materiál, co jde, tak prostě tam tu skobu třeba vyšíváme, natlučíme navíc, nebo tam prostě aspoň přidám smyšku a tam je to úplně jedno. Nebo jestli jsou lehčí než my, nebo já nevím. No a to je to, co jsem mluvil, když to je fakt strašná výhoda, že člověk nemusí se utáhat pohorky, anebo stačí ten hezký, když teda jako si vezme tahle slečna, tehdy zvaná koutínka, tak jako víte, že našla to určitě boli špičky od lezeček, ale prostě víte, že 500 metrů. K těm baťům, k těm pohorkám době. To, co vidíte na sníh, tak to jsou zvyklé ledovce. V průvodcích po Bergelu jsou ještě, když to jsou takový ty průvodci třeba ještě z doby před 20 lety, tak tam všude píšou prostě nástupy s cepínama, značkama, učím se takovýho tam nebude. Teď jsme se vrátili, sešli jsme dolů a znova půjdeme na ten samý masiv, akorát na ten samotný Bergel. Na to se chodí, protože je tam vysoký, známý, hezký. A z druhé strany pak vede Kasinova cesta, což je nějaká 6, 7. No ale musel se tady ukázat, že
že se tam jde fakt strašně dlouho. Tohle je člověk, který má tu zubenou nohu tady vedle. Akorát tehdy to trošku jenom. No prostě na test a na konce se stává, jako tady. Zase postupujeme jako nahoru té chatě, kterou jsem ukázal na začátku, to je ta chata Gianni, kde se za chvíličku užijeme. Prostě tam nemáte nějaký sečiny, ale vidíte prostě, jak vypadá ten, to nejhezčí, nebo co se říká, že je prostě nejhezčí pohoří v Alpách. Tohle už je trochu hnusnější, když se podívám předtím, tak tohle je opravdu hezčí. A tohle to jsou, tam to byly moje kamarádky, tohle zase moje kamarádi. Ocitáme se tam, kam polezeme nahoru na znovu na zpátek na ten Badil. Jsme v cestě, která vede jakoby trošku z boku těch vlastních kuců. Tahle cesta se jmenuje Marimonty a ty, pardon, ne Marimonty, jsem ti říkal, jmenuje se Monteny po dvou chlapících, který to vylezli. Ty to vylezli koncem 20. let. Problém byl v tom pro ty chlapíky, že za třetí rok, ten Monteny, o kterém ta cesta je pomenovaná, ale jste jako hlavní první, tak udělal to, že se připojil k té výpravě, která lezla kasinovou cestu, vedená kasinem na Badia z druhé strany, ze severu. Tehdy to byl přelomový výstup a určitě si pamatujete z nějakých těch hrozeckých knížek a vyprávění, že to byl ten výstup, kde prostě lezlo pět chlapů a vrátili se dál. Protože ostatní mezi tím umřeli na vyčerpání. Tak to byl ten Monteny a jeho spolužec, který byl hlavně jistič, tak ten se zabil o další rok později, protože se pokoušel lézt po kopec vedle. Dneska už to tak nebezpečně není, většina z nás tyhle ty věci přežije, ale je nutný počítat s tím, a to je ta strašná historie o tom, že ty cesty prostě nebylo jednoduchý lézt tehdy, v těch koncem těch 20. let, jako začátku 30. potom, a my to dneska už můžeme lézt jako víceméně, když si dáváme bacha, tak většinou se nám téměř nic nestane. V cestě jsme tady, lezeme nahoru. Ta obtížnost zasahuje ty čtyřky. To znamená, že už jsme zase v tom trošičku těším. Já to ukazuju, jak to lezení krásně může vypadat. Když tak do toho les, tak řekněte, že to bylo hnusný, nebo v tom traversu, kde se běží za stovu a dělá se takový ten kivadlový travers, že jste se strašně báli, nebo cokoliv. Já teď vyprávím o tom, jak to bylo hezký, ale samozřejmě každý jste úplně hotový. Dolezli jsme na Rašek a jako jeden z mála takových těch hodně významných kopců má Badil tuhletu budku. Nejde na to moc spoléhat, i když jako všichni samozřejmě spoléhají. Tady jsme v poleme, tak je to dobrý a budeme se stupovat dolů. Ale ona slouží hlavně pro ty lidi, co lezou z té severní strany. To je ta kasinová cesta, která se leze jako poměrně hodně. A většina už se to prostě se nestačí vrátit, takže jste tady. Je tam šest postelí a zem, kam se dostanou dva lidi na zem. Občas se tam třeba shromáždí 15 lidí. Ale furt je to lepší, než spát někde venku, prostě jen tak jako na zemi a doufat, že tě nepřijde bouřka. A tohle je to, když se mluví o těch trojkách, tak to je ta vůdcovská cesta. Nebo cesta horských vůdců, protože ta byla vylezená už někdy v roce 1865-6, něco takového. Takže kdo chce na Badil, za každou cenu se dostat a nechce si zase takovou pomoc lézt, bát se, nechce jako nějak jako moc bojovat, tak to je cesta, kterou doporučuji úplně každému, protože to obtížnosti váš tři, s tím, že kolem ty trojky je tam nějaký asi dvě místa. Trošku problém je v tom, že odpoledne tam potkáte lidi, kteří se vrací, protože to je cesta, kudy všichni jako sestupují, téměř všichni sestupují z toho severu, z toho jihu, ze všech stran. Kdo tam někdy byl nebo o tom slyšel, tak určitě jste slyšel o cestě smrti. Tak to je, když si představíte, ten Badil vypadá tak, že z toho severu, z té švýcarské strany jsou ty těžké náročné cesty, člověk vyleze nahoru a přes těch vůdce. Nebo se stačí vrátit a pak to vůdcovskou cestou se stoupí na jich. Tenhle člověk začíná sestupovat, tenhle člověk prostě vidíte, že si tam někdo si připravuje ráno a bude začíná sanovat. Tam dole pak je vidět dokonce někdo, že už tam sanuje. Tam je trochu problém, že vy se celkem jednoduše po nějakých, jako řekněme, dvou hodinách dostanete, nebo o půl hodinách dostanete k té chatě, kterou jsem ukazoval, ty Gianetti. Ale na zpátek se dostat auto a na tu švýcarskou stranu k té chatě a potom vlastním autu znamená, že přijdete nějaký dvě nebo tři sedla
a bude to úplně hotový. Obvykle to trvá celý den a jste rádi, jako přežijete. To jsem chtěl ukázat na nahoře. To je na konci cesty do týmu. Další šoulí pohozí. Už jsme si šoupili trošku dál. Možná to zase všichni víte, že tak řekněte, že je zbytečný, aby to nějak rozebíral, ale to je Denžán, nebo je obřízu. A přesunuli jsme se do oblasti Mont Blanc, což je prostě zase, jak jsem říkal, že Bergel se říká, že je nejkrásnější alpský pohoří, tak někdo samozřejmě nedá dopustit na Mont Blanc. A tentokrát já vynechám Mont Blanc jako chození po sněhu a bojování s trhlinák a podobně, ale teď se budeme soustředit na ty skalní cesty, tak si dovolím, jako na to vede úplně zase ultra klasika, já to ukážu, vede to vy. Vy přijdete sem na ten sníh, vypadá to jako, že už se vlastně téměř nahoře nějak jako jedničky, dvojky, prostě těma mixama se jako dostáváte nahoru, dostanete se sem do toho zelíhelka a tady teprve všechno začíná. Vytrvá, že je to nahoru, ale jste nahoru. Je to nějakých 6-7 let. Tady je taková menší, kapitě starší, tak to tam vypadá, když se nastupuje, tam blondíte ten sníh, jak se nastupuje z toho sněhu. Já jsem to trošku zastavím jako díl, protože když člověk jede na Mont Blanc, nebo na lezení Mont Blancu, tak se přijde, jako, že je to jinak, že je to strašně drahý, že tam moc lidí a že to jako je strašně náročné. Myslím, že opak je pravdou při tvrzení, protože my jsme vlastně na italské straně, i když jako tady, jak se zrovna lezeme pořád ještě ve Francii, ale protože to vlastně u italských hranic, tak Italové říkají, tohle je vlastně jako italský Moresi, to nás jako Francouzi nezajímá. To znamená, že tady na italské straně, kde si postavíte stan, tak je to každý úplně jedno. Na rozdíl od francouzských, kde to začne nějaký restrikce, protože tam bylo jako víc lidí. Takže je tam vidět, že hodně lidí si to staví na tom ledovci, anebo dokonce kousek od chaty, kam přijedete na ledovku ze spoda. Ta chata se jmenuje, nebo chata je konečná stanice na ledovky, se jmenuje Helbronner. Já nevím, jestli jste někdo nejel takovou tu lanovkou, co jede mezi Šamuny a Turmajerem italským, tak tam jezdí vlastně panoramická lanovka. Je to na všech fotkách z Mont Blancu. Ze spoda přijedete z Šamuny, podjedete pod Mont Blancem jako obrovskou dlouhou lanovkou a přes nějak si myslím, že další tři úseky se sedíte do Kurmajeru, takže prostě máte zážitek. No a když ta lanovka tím obrovským dlouhým tahem, což má nějakých asi 3,5 km, tak uprostřed zastaví. No a vidíte přesně tohle. Prostě díváte se na ty největší, nejkrásnější prostě kopce, které v té oblasti jsou. Dostali jsme se na ty kopny. Tohle je nejsem já, to je Zbigněk Engel, dneska vážený pan profesor, který vyučuje geografii a vyučuje zásadně ledovce. Tak ty ledovce se vyučil tady sám před sebou. Romantická. K tomu já si jenom dovolím, k tomu je jako výborná historka, jak to bylo s prvním vstupem. Tehdy se na tu nějakou etiku nebo nějaký hrodecký, hrodecká, nějaká, hrodecký způsob jeho sehrálo. Takže bratři Selové, kteří tehdy měli dost peněz, tak si řekli, najali si tři horské vůdce. A že oni chtějí být nahoře jako první. Ale ty tři horské vůdce, no, tehdy horské vůdce znamenalo, že spíš to byl chlapík někde z doliny, ale který prostě se tam vyznal, tak vzali sekej, pěli lana, kladiva a několik dřevěných tyčí a udělali jim tam první vstup. Je, čakonko! Udělali jim tam první vstup, to znamená, že prostě tam připravili tu cestu. A nějakých 100 let se vždycky psalo v tom pro výstupu, že to byly ty bratři Selové, že jo, tady to vylezli první. No ale tím, že den předtím to vylezli ty tři makinázové, vždycky se dneska se uvádí, že to bratři, ale z nimi to byly nějaký bratranci. Tak dneska se říká, že ty první výstupci jsou volníci. A ještě vtipný je o tom, tohle se stalo v červenci. A historka pokračuje v tom, že druhý je po těch makinázech, to vylezli ty bratři Selové, udělali jaký jsou Kingové. No a místní horský vůdce Kros to jako vymyslel. To byl takový ten horský vůdce, co potom zahynul na Matterhornu. Taková ta historka, jak tam prostě těch 7 lidí lezlo, 400 lidí. Tak ten si řekl, zkusím to vymyslet, sehnal klienta. A ten klient s ní vylez pro místu, protože po vylezli o kousek dál, tam jsou dva vrátky pod sebe. Od sebe vzdálení jednu dílku lanovou.
No, takže prostě má pro výstup na, na ten druhý vršek kolanu dílku druhou, prostě tak to je, takhle se prostě uvažovalo v tom rovnestí. Tehdy, teď mluvím o roce nějakých 1870, 1880. Teď jsme zůstávali pořád v té oblasti. Já jsem říkal, že se tam dá spát na těch ledovcích. Tady bych asi nespál, ale je to vlastně za hodinu chůze od tam tak. Protože tohle je taková ta spojnice mezi zase Šamony a Kurmajem. Já jsem mluvil o tu Tanovce, ale většina nás Čechů tam chodí pěšky, že prostě nezaplatí ty strašný krvavý peníze tu Tanovku, ale jde jako vlastně napříč ledovce. Prochází se pod oblastí, která se jmenuje, to je ta Tanovka, která zrovna stojí a kouká na nás dolů. Pod oblastí, která se jmenuje Vytáku. To je vlastně jakoby pršek a potom jde spousta různých věží a věžiček. Tak ono to vypadá jako věžičky, jsme tady někde přibližně v nich. Ono to vypadá jako věžičky a ty věžičky jsou vysoký třeba jako 10-15 dílek. Aby bylo jasno. A ty, ten táku je jako takovej. To je tady. Teď mluvím o této oblasti. Tak ten táku je jako takovej prostě je vylez, prostě je to mluvení trůra i dneska pro nás. Jako, nebo většina lidí z nás prostě to nevylez, víc než za kratší dobu než za dalí. Takže my se vracíme teď, abych bylo jasno, co jde. Vracíme se z oblasti toho Vietžán, ten je tady někde za mnou, scházíme dolů, vracíme se, tady někde vedou, tady vede ta Manovka a my jdeme na tenhle kopec. Ten kopec se jmenuje Pyramidy Tákul a Francouzi to označují jako takzvanou malou klasiku. Jako, protože ti myslejí to, co se dá zvládnout za jeden den, tak v pohodě, tak můžeme mít malý klasiky, jak ledový, tak, tak skalený. No, no. Jak jsi mal tu fotku, víš mi kde, kde tam je v té pasáži, kde vlastně to je? Ne, přesně není vidět, ale ten je tady. Tady zatím vidím za tím rohem. Ty jsi to lest, ty... Ne, ale mám to právě v rohu. Já jsem to nějaký plánoval, myslím, že jsem to prošli jako věkem. Ne, protože to je jako náročné vezení, ale jako všichni říkají, že to nádherný, ale je to prostě je to dřevné. Já jsem tady mluvil, že trošku prostě, že mluvil jsem o tom, že jsme na té italské straně. Nebo teď jsme samozřejmě ve Francii, že určitě italská strana je tam zatím rohem. Ale tamhle prostě hrajou na to, to je naše území, to je jako Francouze nezajímá, takže tady všichni stanou. Teď tady vidíme jeden stán, ale tady prostě, když je hezký počasí, tak je tam třeba 10-15 stanů. A tam tohle to nahoře, to už je Heilbronner. No, kdo tady, tady buď to ryžoval, nebo někdy prostě tam byl třeba pěšky, tak nahoře je prostě Heilbronner a přímo nad náma tady vede lano lanovky. To lano lanovky má tady nad náma jediné místo ukotvení pomocí lana nějaký skalní výčelku, to je vedle nás, a pak vede 3,5 km dál až na Košavony. Má to strašnou výhodu v tom, že když ti jdou blesky, což jako je tam jako nepříjemný na těch velkých pochytlodovcích, tak má výhodu v tom, že to chytá všechny ty blesky. A ty rády, že? Takže jako vy se tam můžete cítit bezpečný. Nepříjemný to, že vy slyšíte, že to prostě boukne ten ples, nebo tam ten hrom, a slyšíte, jak to jede prostě po tom drátu ty lanovky. A vy spíte prostě 10 metrů, 15 metrů pod tou lanovkou. A navíc to ještě práskne do té skalky vedle, kde je to ukotvený. Právě kvůli tomu, že jo? To je doběhlo až na ten hrom. Je to jako strašně, jako, když přijde bouřka, tak je to strašně nepříjemný, a když se tam budete pocítit, a vidíte, že se vám nic nestane. Já to víc, jako, že to vtipný, ale jako, samozřejmě poprvé, když to slyšíte, tak si říkáte, ne, to je, tady nechci být ani chvilku, ale nemůžu nic dělat. Tak jsem měl o tom stanování, protože oni jsme běžně stanovali jako aeroturisty. A to nevím, co považovat na Slovensku, ale to tam byli právě před minulý rok. Jo, poručil jsem. A bylo tam asi 10-12 stanů. Oni právě? A oni někam si sedí, ani si žili nebo něco. A nebo židle, kde mě můžeš stávat, prostě vyjdeš. A my chceme to, že oni udělali tu druhou chatu, to víte, že jo, to se chodí klasicky na... No, ale to je právě jako, že Gutierrez se kdysi dalo, když to byl první raz na blanku, tak se Gutierrez dalo ještě právě jako hore, normálně jako tolerovali stanovat. Dneska už nevím, že se může stanovat dole při této. Ale z druhé strany, jako pod IBD Midi, keď se jde o dvojkovníku, od takovou ta varianta, tak tam se může normálně. Nevyhadzoval nás dřív. Ten je právě první občas tam přiletí, já jsem to zrovna tohle chvíli jsem neřadil, ale kamarádi nám občas říkali, že tam prostě fakt přiletí vrtulník, normálně vysadí četníka a četník tam chodí okolo, nerozdává pokuty, ale říká okamžitě vypadíte. Alebo viem, že na Gutierrez postavili tú novú chatu, tam viem, že to striktne kontrolujú.
tak jsme na tom nerozsvědce, jak jsem ukazoval takový ty lidičky, jak tam dole, jak se přichází, tak tohle je zase turistická trasa, která se, no, turistická samozřejmě po ledovce, takže člověk musí jako přemýšlet a dělat to, co má, nic mačkama se tím navázaný na a tak, ale je to prostě trasa, kterou se prochází prostě v podstatě ze Chamonix do Courmayeur, čili z Francie do Itálie. Tady vidíte prostě, že jí tam jako už je hezky počasí, kterou je dobře. Někdo tady říkal, že spadnou do přes levcový most, může se stát prostě tady ten výjimu dopoledne, ale když pak jako, když byl to zase tý sluníčko, tak prostě najednou vidíte, že tam byli někdo, byli už nechodí. No ale hlavně nad tímhle tím se zvedá ten, ta pyramida. To už zase nebude úplná trojka, nejtěžší místa jsou tam za čtyři, možná trošku větší čtyřka. Já to tady ukazuju kvůli tomu, že se tam dá dobře jistit. Takže jako samozřejmě vlastníma hejblátkama, friendama, kliněncema, ale můžu to doporučit, protože je to cesta, která i ten člověk, který normálně leze ty trojky, čtyřky prostě na horách, tak to dá bez potíží. A další výhoda je v tom, že se dá dobře utéct. Tady ukazuju tyhle dva chlapíky, to jsou instruktoři, jejich někde z Paříže, měli sebou nějaký další asi tři lidi. A my jsme tam byli taky partička zase nějakých asi 6 lidí pod nás, tak ty jsme předběhli a oni pak jsme koukali, že právě utekli. Že to byli, protože se udělalo musně. Prostě my jsme se ještě s nima chvilku bavili, někde jsme se navzájem předbíhali, což je samozřejmě takový frekventovaný cest jako problém, ale v podstatě nás 6 předběhli, je 4, no a pak jsme koukali, že kvůli tomuhle musím účastní, že zdrželi pryč. Ta cesta vypadá takhle, to prostě to, je to hezký a krásný, není problém tam jistit. My jsme tady ještě měli strašnou výhru v tom, že já jsem to kdysi dávno už se s mým kamarádem, oba dva jsme byli jakž tak němčináři a měli jsme anglický průvod. A nějak nám v hlavě tam zůstalo, všel tam popsán, že se má lézt jako něčím a že tam neustále slaps. A že jsme ty slaps, ty trhliny, to je přeci jasný. A furt tak nám nedocházelo, že prostě slaps opravdu není trhlina a že slaps je plotna. Takže jsme šli v podstatě na slepo a museli jsme se hledat cestu. To byli jsme děsně chytrý, že jo? Pak jsme to zjistili až doma. Ne, že bychom zjistili, pak jsme lezli ještě nějaký cesty tam. Ale říkali jsme si, jak jsme jako troplové, že se nejde schopný se orientovat a ukázal se, že to dole. No ale naštěstí, když jsme to lezli po druhý, tak jsme to lezli jako by vlastně závěrečný kurz pro náš hrozný oddíl, pro Humanitu. A tahle ta holka, ta vlastně končila ten kurz a ta předběhla ty dva Francouze, že jo? A oni tak jako říkali, jak to, že to možný, že tak jako strašně rychle běží, to musí být tak jako fresk, to je přeci jasný, že by tak jako v Čechách jsem jako normálně. To skutečně si bylo tak, že ta holka uměla dobře, hodně dobře líst očat, jako to ví znáte náhodou. Oče uměla dobře, hodně rychle líst a nemusela přemýšlet a já jsem jí přesně říkal, kam má lézt. To chudáci Francouzi netušili, myslím se, že všichni Češi lezou prostě jak vozy. Tohle to je jedno z těch, proč se prostě chodí na Žulový hory, proč to málo, když člověk zažije takové jako krásné věci na vápenci nebo na nějakých jiných materiálech. Prostě je to lehký, relativně lehký, ale prostě je to dolmý a vidíme prostě do kraje. No a teď už jsme teda skončili, už se nám takový bylo. Je tak mimochodem ještě, co jsem tam vlastně neřekl, tam je jako zajímavá věc toho pyramida, prostě jako ukazuje vždycky, že se obvykle slaně po 25 metrech. Jenom, že ty slanění jsou tam dobře udělané, ale se tam hodně vidí, tak se člověk řekne, proč bych neměl jako 50 metrů, že mám dvojitý vano prostě a jdu dolů. No, po prvním dvou slanění pochopíte, že ne, když se budete připravovat vracet na svátek, to jsou 50 metrů. Teď, proto jsem o tom mluvil, protože teď jsme přišli na cestu, kde se pak slaňuje po těch 50 metrech v podstatě neustále vzduchem. Takže proto jsem si dovolil jako takovou vzduchu. No, je to cesta na věž, která se jmenuje Campanile di Basso, nebo Campanile Basso. Zase, vypadá dramaticky, nic tak těžkého to není. A Campanile di Basso bych připomněl, to je tohleto. To je věž, která je prostě symbol všech Dolomit, i když to není v centrálních Dolomitech, ale je to v Dolomity, kdy... Až jsem to sklonul, jak to tak řeknu hned. Dolomity di Brenta. Kdo třeba chodil na Ferráty, nebo kdo šel někdy Ferrátu, Bošete di Brenta, tak to je přesně tohleto. Tam se, jenom takovou informaci, tady prostě prochází Ferráta, tak ten spodem, tady jde dolů, tady
tady se někde se stoupí a pak se traverzuje a jde se až k chatě Pedroty. Čili na tuhle tu věž se většinou chodí buď z chaty Penta nebo spíš z té Pedroty. Protože je to hodně vysoko a vlastně nástup je tam pro kontač. A to linka je někady? Prosím? Ta linka na to věžu někady? Jo, tak to můžu ukázat, ale... tak dobře, tak já řeknu, tohle to je prostě věž, která je jakoby strašně... Jako je to, fakt je to symbol, takže každý, ta prostě každá generace tam chtěla něco nechat. Což teda samozřejmě se podařilo. Ta cesta, kterou poleze my, Federová, ta začíná tady. Byla se tady taková divná stěnka za roh, a pak to vlastně jakoby po spirálově dostane se sem nahoru. O nějakých, řekněme, 10-12 let později, mám 10 let, přišel Ferman s Oskarem Šustrem. Ty jména jste určitě ty slyšeli. To jsou ty, který vlastně první začali jíst v Německu na Výschodcí. Ferman je ten, který rovnou Ferman je ten, který založil veškerý jako etiku lezeckou, veškerý průvodce. Tohle to je prostě ta zakladatelská osobnost skalního lezení. Tak přišli tyhle ty dva, vedli si tenhle ten kout, Fermanův kout. No a o dalšího později přišel Paul, nebo Paul, spíše do Německa, Royce. Projsi řek, to je zase taková jedna z těch osob, když taky zastavte, kdybyste samozřejmě ty filmy mají neznali, tak je to člověk, který jednak les sám, kde to pro dnešní povýstupce je to pořád modla, i když to dělal v roce 2011. Zároveň tvrdil, že slově zničil most a zároveň tvrdil, že kudy se vyleze nahoru, kudy se musí stát dolů. On to opravdu dělá a dělá to prostě v pětkových cestách. Tohle cesta od něj. Začal tady, vylez to teda tu stěnku, kterou my polezem taky. A to znamená to prostě dál v obtížnosti 5 plus, tam se otočil a slez to dolů. Jiná věc je, že přežil do 26 let. Že jsme se tam dál dělat prostě dlouho. Jako, když uslyšíte jméno Paul Preuss, tak to je prostě jako, to je jedna z těch největších veličin, co to vůbec zdívit může. Proti němu, když už teda potom pojem historiky, proti němu byl jakýsi člověk, který se jmenoval Fichtl a Dilfer. Nebo jeden byl Fichtl a jeden byl Dilfer. Fichtl vymyslel opravdu Fichtli, to je ta skoba, kterou do dneska používáme, kterou prostě někdy nutíme, tak to vymyslel, kupoval, že předtím se používal prostě nějaký kruhy a krávy a tady tyhle věci, prostě pro lidi strkali do té skály. No a Dilfer byl ten, který tu skobu začal jako využívat úplně, a fakt to jako vymyslel. Na ten provis, který byl prostě tehdy asi o rok starší, tak říkal, že ty Maďasové prostě to je, se snaží o progres, ale prostě jsou to fakt jako hajzlové, to je níček u skálu, prostě všechno to rozbíjejí, že to se nemá dělat, že to není čistý lezení. Fichtl se zabil na vlastní skobě, když svaděl vlastní skoby a Dilfera zabil na východní frontě, když za první světový války bojoval proti Rusům. Takže všichni ty chlapy, o kterých si myslíme, že to jsou takový ty, prostě ty modly, který vylezně těch deset, tak prostě zemřeli prostě mladí, pokud se pozabíjeli, tak za první světový války zemřeli válce. Oskar Schuster, o kterém jsem mluvil, tak ten měl štěstí, ten byl něco starší než všichni ostatní, jenomže, štěstí, měl smůlu v tom, že v Astrachání ho prostě zastihla první světová válka a on jako německý civilista prostě tam zůstal v nějakým vládu. Mohl to přežít tu válku, kdyby prostě celý tábor by zemřel na choleru a syfilis. Ne, se dopadl. Na choleru a něco zjímal. Takže takhle vypadá úplně ten vršek, ten symbol toho lezení. Ukazoval jsem, jak to obchází, jako okolo, že to je zase z nějaký strany ta cesta, ale téhle cestě se váží jako výborná historka. Já se omlouvám za tyhle historické vstupky, ale jako stojíte za to si to uvědomit, když tam člověk leze. Ten symbol, prostě on je vidět z údolí, prostě i když to vidí nejvyšší běž, tak je to vidět z údolí. No a několik jako elitních družstev se snažilo do toho nastoupit, nikdy si nedařilo prostě se dostat přes první stěnku. Ale ty ostatní to nevěděli, prostě, že si to nepodařilo. Ale vždycky jako nešlo to, nedostali jsme se zpátky. Až nějaký tehdy poměrně neznámý balesci si najali člověka, který se jmenoval Povol. A ten jim nakecal dole v údolí, že on je horský vůdce. No a došli tam nahoru, on teda přitáhl sebou nějaký měch s červeným vínem, a teď seděli pod tím, že jo, tam v té rovině a evidentně se všichni ožrali, protože buď se báli, nebo prostě jako bylo horko nebo něco. No a on, jako jak se opili, tak ten Povol jim teda řekl, že teda on není žádný horský vůdce a že to jako, on jako vlastně neumí jíst a že, jako,
že neví, co s tím a že ty prachy to už jako nemá, co mu zaplatili. No a jen ten chlapík, který s ním les, to byl, myslím, že se měl Gariba, Gariby, nebo tak nějak, ale dneska to nevím, že to znám a vlastně neudělal nic jiného potom. Akorát se ví, že byl v třeba jako ještě první světovou, prostě byl v nějakých postaleckých jednotkách, který chtěl osvobodit Itálii od Rakouska-Uherska. Tak věděl, jak se zachází s puškou a měl sebou pistoli. Nabířil to na toho povolihaře, kde si to nebyl asi všechny střelit. A jak byl všichni požadný, jak si myslí, že je to pravda. I když je možný, že by to byla pravda, to nikdo neví. Na té povoli to byl asi. jako je to, jenomže, jak všichni byli z toho hotoví, že tak oni se dostali k němu a tu stěnku slaněli. Ta stěnka zase, to jsou tři dílky, jo, takže tam nic jako, úplně se nemá. No a slaněli dolů, čili nebají prvenství a pak teda nastoupili další ulice, která to dala, do té doby se to jmenuje Anterinová cesta, protože to bylo prostě tehdejší elitní les Anterin. Tuto historiku vypráví toto pirac. Nikdo neví, to je jediný vyprávění, který to vypráví a nikdo neví, jestli to pravda nebo ne. Ovšem tyto pirac byl elitní lezec, který tehdy potom v roce 1920 prostě patří mezi ty nejlepší lese. Většina z nás neví se na elitní cestu přelezet, ze těch lidí. Tohle už jsme na vršku, nebo téměř na vršku. Kláruše, když jsem se začal bát, tak jsem řekl, ale Kláruše, ty se nebojíš. Kláruše se nebál, ale zlá nebojí. A protože se to jmenuje Campanile Basso, neboli vlastně malá, v překladu malá zvonice, tak nahoře bývá tam dřív úplně obyčejný zvonek a dnes je tam tohle toho, na to se zvoní. Něco podobně jako traverza třeba v dole, když se zvoní, jako, když je stačená, když jak někdo kročí. Jakmile se pořád zvoní stačená, jakože se má zastavit, tak se prostě musí zazvonit. Aby všichni věděli, že musí končit, tak jsme další. No a teď slaňuje dolů a to je, to musím říct jako každému, kdo tam půjde, nebo každému to vyprávíme, že to je jako velký zážitek, protože se vlastně slaňuje asi, abych řekl, myslím, že pětkrát, téměř vzduchy, tak je těsně do té skály a pod sebou furt máte tu kolmou stěnu a nejvtipnější na tom je, že jdete podél té projistové cesty, čili ten projist prostě, to, co vy se bojíte slaňovat, tak to vám prostě ale snadlo. A takže tady je vidět jenom, jak ten dítě, který tady slaňuje, že opravdu dělá to, co má, jako to, co jako spousta lidí si řekne, já to si nepoužiju a připnu se rovnou ke slaňovátku a prsákem k ničemu, tak se podíval ze zhora a řekl, ale tak jo, já to, jak se to má dělat. Možná jen pro vysvětlení, kdo prostě má zkušenosti, tak to tady vidět, jak on má prsák se dá, jak to má statutý, teprve na tom má přidělenou smyčku a na té smyčce má až nahoře, tam už nedošáhnu, tam má slaňovátku. Tam teprve má slaňovátku a mezi tím slaňovátkem tak ten má ještě brusík. Jo, takže kdyby on se pustil, tak prostě na tom brusíku to zůstane vyset. Takže opravdu tak, to se v těch metodických knížkách, to se učí každý nováček v rozdílním kurzu, tak instruktor Pítě neváhal a udělal správně. Poté, co se podíval dolů. No a tady se vracíme k chatě. To je ta chata Pedroty, dneska je taková veliká, vypadá to, že se tam dá téměř do terénu, ale znamená to zase nějaký 4 hodiny pěšky, abyste se dostali. Jenom aby jsme pak nás ještě vrátili, aby jsme věděli, kde vlastně jsme, tak tohle to je v oblasti, jako, kdo jezdí ležero, tak třeba Madonna di Campiglio, tam je těsně pod tím. Nebo z druhé strany je Movero. Zůstaneme v Dolomitech a teď jsme u dalšího symbolu Dolomit. To jsem nefotil já, tak jsem ukradl tu fotku, protože nevím na to téma, ale nemám peníze na air taxi. Ale jsme na Trečime. Je to jako strašně hezký pohled na Trečime di Alvaredo, který všichni znají jako takový ty tři kopce. Prostě jako... Všichni to poznají z té severné strany. No taky, no jsme na týždní straně, to je další věc. Kdo přesně neví, o co jde, tak třeba Radek Jaroš, když dělá promítání, nebo když vůbec jako cokoliv má, tak tam má symbol, vždycky takový ten svůj grafický symbol, tak to jsou ty tři věže Alvaredský. Trečime di Alvaredo. Možná pro trošku znalce si dovolím jako tu topografii. Koho mi zajímá topografie, tak zavřete už na chvilku. Tato chata, tam se přijíždí. To je chata Oronzo, tam se přijde. To je podle mě jedna, nebo já, to je jediná chata asi hosta, kde se tam se opravdu přijel Alten. Zaplatí člověk sice nechce sem z té peníze za muzo. Dá se to obísť. Jak? No, ono jsou to tavěny, takže to štandardně nefunguje, jako dole ty závory. Takže
zkásnu už, keď ideš hore. Ale keď ideš v noci, tak si mu zoberieš lístoček z automatu a zkásne tak, keď ideš dole. Ale vzhľadom na to, že im to nefunguje, tak, ideš, tak noc to býva vždy ako smerom dole otvorené, tá dolná zábrana. Takže keď v noci prídeš, to znamená, že po nejakej 9. alebo 10. večer, alebo medzi 10. večera a 6. ráno a v takomto čase aj prídeš hore, aj zídeš dole, tak nezaplatíš. Zároveň oni robia ešte to, že keď ideš hore, tak ťa skasirujú za tú cestu a keď si hore, tak oni navyše platíš 5 eur za každú noc, čo spravíš hore. Jo, ja to raz dosť stalo. Tak preto hovorím, že stačí vedieť ako na to. Nečo si predstaví ako v Rakousku, že si nejde v Lidl, že si nechýká na zemlá. Ale funguje to takto dlhodobo, lebo ja som tam bol prvýkrát asi pred 6 rokmi a už tedy to mali tak blbie. Naposledy som tam bol tuším minulý alebo predminulý rok a stále to funguje takto. Je to jednoducho v Taliansku. Ja si to myslím v Rakousku, alebo vo Švajčiarsku nestalo. Ale väčšina ľudí to dělá tak, že, což samozrejme, kto nebydlí na tých je, jede třeba na dne nebo na dva dní nahoru, tak to dělá tak, že dole nechá na parkoviště zadarmo auto a nahoru jede výkupným autobusem, což je daleko hodnější. A přesně dojedete na tu chatku Hronzelo a pak se vlastně koukáme na tu, jak si říkala, na tu jižní stěny. Většina lidí to zná z druhé strany, protože tady je chata, teď nevidím, tady někde je ta chata, Drejciden, protože vlastně na bývalý. Oni si tam dve, ona je hneď napravo vlastne od Čimit Kolisiny no, a potom je ešte jedna tam ďalej vzadu až pri to blíže. No, tam nikde. No, tam. Ja ich tam teď nevidím, ale... Lebo práve z tej chaty, myslím, z Toblina sú je webka a odtiaľ je ten typický pohľad tých trých prokubov. A vlastne okolo tady vede turistická cesta. A zase, kdo tam nebude, tak skúsim jenom tak jako... Říct, jak to vypadá ta turistická cesta, vypadá jako silnice, není teda asfaltovaná, je jako téměř zvlážděná. Kdo se chce připojit? A tam šlo tak, co to je za auto, to máme no, tak tady jezdí terénní hotel, možná se tam teda... No ale vtipný je, že tam jdou opravdu lidi v trojích stupech. Jo? To, no, tohle je totiž to nejlepší, co mají jako v Italové velmi, to je jako turistický. Doslova v trojích stupech prostě tady kráčí. Jo, další věc ještě jenom, co si tak jako dovolím říct, tady jsme u té hlavní věže, to je ta, prostě ta nejvyšší, ale tahle ta je o nějaký 2, 3, 4 metry nižší, to je základní věž, a to jsou všechny takový ty malý Čimabikos, Pikolisima, ty Čimabodní. Takže proto my jsme šli, protože jsme nechtěli jít na tohle to hlavní, protože ta klasická cesta na to hlavní vede tady nějak takhle. A tam jsou... Z toho poza ten pilier a potom to jde tou stěnou až na tu policu hore a zláva. No a nebo teď se hodně chodí tady, protože tady je to hnusný, jo. Nějak, tak se hodně chodí tady na traverzu. Když se bavíme technicky, ale my jsme šli na tu západní a protože je o nějaký 3 metry nižší, tak tam téměř lidi nejsou. My jsme tam za celou tu obrovskou stěnu, což má, kdyby si to počítali na dílky, tak je to třeba, nevím, počet dílek, ale třeba je to dlouhý, ta cesta dlouhá 12 metrů. Většinou se teda chodí a neleze si to. Tak jsme tam potkali třeba 3 družstva, nebo 4 družstva lidí. Což na tak velký stěně není problém. Čili to vezmu, po začátku jsme na týhatě, kam se dá přijet fontén, což je teda vidět. A potom teď k nástupu je to prostě nějakou, když je člověk pomalu hodinu, když spěchá tak třeba za půl hodiny. A pocitáme se v tom zemíku, který jsem ukazoval, odkaď, to je to, co jsme si bavili. Když člověk chce na tu normálku, na tu hlavní cestu, může doprava, tam teď lidi chodili, není to úplně ten klasický výstup a tady se jde doleva na to, kam půjdeme. Ukazuju na tohle, tahle cesta je značená jako pro turisty, protože oni to trošku turisticky berou. Je to opravdu jako dobrý v tom, že protože zatím, co jsem ukazoval předtím ty žulový stěny, tak tam je to v podstatě jasný. Furt se leze nějakým řemenem nebo nějakým zářezem a tady se klíčkuje. Tady prostě jako, jak to zrovna vyjde, jak je trošku lepší cesta, tak tam se řem. Ocitli jsme se někde v půlce, proč já tuhle tu cestu doporučuju, je kvůli tomu, že se na ní člověk půjde úplně všechno. To jsem byl se svou ženou, která když teda dorazila. Tak neustále prostě jsme oba dva jsme šli a furt jsme koupili do topa, do toho průvodčíku. A furt jsme se snažili prostě najít cestu, protože to je přesně jako ten popis, jako teď jednu délku komínem, za komínem vidíte policii a po policii 300 metrů doleva, nebo 150 metrů doleva, tak vidíte tam policii, ty si říkáte, je to tam ta policie, nebo je to policie o 10 metrů vejš, a ty prostě někam jako jdete a doufáte, že se trefíte.
takový pef tak mě nezmatkuje, jako mě zmatkuje, to by bez kamaty. To je jedna z těch polic. A je zajímavý, jaký lidi tady člověk potkává. Tahle cesta totiž byla vylezená někdy těsně před rokem 1900, jakýmsi člověkem, který se jmenoval Innerhofer. To je to, co... Další klasická věna. Přesně tak. Jenomže tohle nebyl ten sep Innerhofer, který mu patřila ta chata, o který jsme si ukazovali, ale to byl někdo o nějakou generaci a půl před ním. Čili nějaký prostě jeho zřejmě stejný, aby si mi to řekl člověk. Nebo něco takového. Oni jak si tam navzájem jako navzájem brali a ženili a rodili děti, tak to na těch horách jako nejde tak úplně přesně určit, jak ty generace jako jsou za sebou. No a ten člověk jako to vylez, řekl si, jako, že to udělá tím nejjednodušším způsobem a opravdu prostě to trvalo jako několik let, než našel tu cestu, o které jsem mluvil, že prostě jako našel tu správnou cestu. A pro nás to ovšem znamená tu věc, že my tu cestu musíme hledat taky. I když jsou tam ty cedulky, ne cedulky, pardon, jsem řekl, ty nějaký ty značky turistický nebo jakoby prostě zákaz barvy, tak je problém to není. No a my jsme tam potkali jako různý vojky. Napřed, když jsme byli asi ve dvou třetinách, tak jsme si říkali, máme docela dobrý čas, jako my jsme pomalí, vlezem prvou, ještě v podstatě jsme jako vytáhli lano jenom na několika místech, no a najednou prostě vidím několik výlet pode mnou prostě Japončíka. Takový mohutnej, ale Japončík. A měl sebou jestli byla žena nebo prostě přítelkyně nebo klientka, ženská taky je taky Japonka. No a ten chlapík najednou, jako já jsem se otočil a měl jako ty dvě dílky, nebo tři dílky pode mnou, co byly už čestně pode mnou a najednou jako profrčil. A zeptal se, máš tady místo, já jsem jako na tenhle takovou divnou skopu a říkal, jo. Tak se podívám, jsem si vedle mě, necvak jsem vůbec nic, zařval něco japonsky, na to je Japončici. Japončice proběhla a jako během jedné naší dílky, oni uběhli asi šest dílek. Na pak jsme je neviděli. Opak byli tyhle dva lidi, když jsme přeběhli, to byli dva otec se synem, ten nahoře otec, syn byl dospělý, ne, že to bylo dítě, a pak se ukázalo, že jsou to Nizozemci. Tím se stalo věc, že my jsme jako přeběhli v té horní části a pak jsme začali slaňovat a říkali jsme, jestli nechtějí s náma, jako, že bychom se třeba spojili dvě lana za sebou, aby jsme prostě slaňovali rychlejš. A říkali, ne, to je v pohodě, no jenomže pak, že já jsem slanil nějakou dílku, kde bylo v tom toku je přesně napsáno, kolik se slaňuje. Tady se slaňuje 50 metrů, tady se slaňuje 25, tady 30. Tak jsme si vytáhli to druhý díl, ano, že Hanka tam stála nahoře. Anglicky téměř neumí, umí německy, oni neumí německy, že takže umí anglicky. A ty se jako chvíli dohadovali. No a pak si vypadlo, že oni vlastně nemají jako těch 50 metrů lana, aby slanili. Že oni mají to 70 metrový lano, že přeci v Holandsku mají rovinu, tak co by jako zničili. No. Tak byl děsi šťastný, jako že Hanka řekla, že opravdu tak, ať jedou s náma. Tak jsme pak jako jeli společně dolů. Ještě co jsme tam potkali, tak ne, jako, je to jakoby vtipný, jo. Potkali jsme tam ty Japonce, který už jako slaňovali a my jsme byli prostě v místě, kde tam jako vtipný, jestli po prškem, jako se dostanete do nějaký jako soutězky, dolazete jednu stranu soutězky a musíte přepadnout na druhou stranu. A Hanka tehdy byla za první, já jsem nějak už nemohl, nebo jsem si něco udělal s zádama a potom musela jako přepadnout na druhou stranu. A najednou udělá anglicky, najednou s Japonkou, se velmi dobře pobavila, to by to má jíst a co má dělat. A Japonka říká, ne, vem to tady, prostě, tady je to víc za pět nebude, to bude jako... A my jsme si mysleli, protože tahle cesta se označuje, že je to nejkrásnější dvojka v Alpách, nebo minimálně nejkrásnější dvojka v Dolomitech. No tak si tady mohli si jíst ty trojkový čtyřku, no, tři plus úseky, tak tohle to bylo, bo něco těžší. Tak si pokecali, že japonsky, anglicky, nevím jak, aniž by měli, ale podařilo se. No a tak v tom samém místě slaníme my už třeba dvě hodiny později, a jednou ruská skupina. To byla taková ta klasická jako ruská skupina horolezců, kterých bylo asi pět. Měli jsme všichni vojenské oblečení, měli se po holku, která jediná měla petužek a v tom měla svetr, jinak neměli nic a domlouvali se vysílačkama. A ten posun byl takový ten pomaličký, že jo? Těch šest lidí je všichni spojených, měli před nějakého toho instruktora, který měl nějaký stáček, který říkal, tak leze. A my jsme říkali, no hele, to už je docela daleko, to prostě nestíhnete dolů. A jo, nechtějí se s námi bavit ruský vůbec. Jako, to bylo zajímavé, nevím proč, prostě rusky nechtěli. U mě jsem si myslel, že jsou to Poláci, že jako jsem chtěl bavit rusky, a pak já jsem ukázal Rusové. A já jsem říkal, ale to fakt nestíhnete, a to bude bivák, a to nebude, a my teď už běžíme dolů, máme akorát. A opravdu jsme všichni s těma Holanděnami jsme se dostali jenom si dolů, jako třeba 10 večer jsme byli na chatě, a Rusové nikde.
No a já jsem pak druhý den byl celý na chatě a oni jako celý rozjásaný přišli odpoledne druhý den. A to bylo výborný a fakt to byl primát a moc nám to líbilo. A jsem říkal, tady bylo 3 stupně na druhou, protože víme, že naši další kamarádi nám bývali někde jinde a říkali, byla strašná zima. To je v pohodě, jako. No to je u nás dost normální. Takže oni neměli bivakovací pytel, neměli oblečení, měli prostě na sebe maskáče. Včetně ty ženský, která byla tam několika žen na své trsebu. Tak tohle člověk jako fakt jako může potkat. No a teď jsme posouváme dál, byli jsme na před na žule, teď jsme v provozi dolometrový hory a já si dovolím tady ukázat něco z klasického čistého vápence. Tohle to je zase prostě jako klasický pohled, takže se většina z vás zná. Jsme ve Lekajzru, jako v divoké přísaři, v Rakousku říkají, že kultivovali pohoří, kde se prostě leze snad možná skoro nejdýl, jako kde se leze vůbec, snad pro mě nějakých jako, lapských pískovců. A to, co vidíte, to osvětlení není to, kam polezeme, ale polezeme na to, co nachází ten stín. Jo, tohle se jmenuje se Fredrichstuhl. Kdo to zná spíš jako turisticky, nebo možná ferratisticky, tak tady tohleto údolí, co vede nahoru, tak to je Steinerevinen. To je takový, jak ta ferráta prostě vede dál a pak vede do nitra, potom někam dovnitř do těch hor, k těm dalším patám. A vypadá to takhle, je to strašně dramatický. Zase jsem pohled s mojí ženou, takže možná vidíte za chvíličku. A ono to vypadá strašně dramaticky, ono to tak samozřejmě není, tak je to akorát většinou bývá. Ale to je ten důvod, proč se to jmenuje Predikštů, nebo je vlastně kazatel. A když na to podíváte, tak ten název kazatel ono opravdu odpovídá. A proč já jako říkám vlastně kultivovaný? Protože ty Rakušáci, jak jsou takový, jak mají tu svou byrokracii normálně, jako jak to máš v sobě, vlastně tu německou důkladnou, zároveň tu rakousko-uherskou byrokracii, tak oni ty klasické cesty je velmi dobře jistějí, zároveň si nechávají tu přírodní věc. Čili člověk, když jde na rakouskou cestu a je nějaké obtížnosti, tady u téhle cesty je to obtížnost, která většinou je to mezi 3 a 4, s tím, že dvě místa, které jsou úplně krátké, ale nejsou to celé dílky, jsou čtyřkový. V tu chvíli víte, že když lezete trojkou cestou, tak máte na štandech, máte jištění. Mezitím žádné jištění není, maximálně nějaká stará skovališí nebo tkáme, ale počítá se s tím, že vy jste ty trojkový lesci a že prostě pro vás to není problém, to znamená, že si to dojištěte sami, nějaký sličky, karty nebo něco. Když lezete blíd, tak to třeba nepotřebujete. Ale pak přijdou ty těžší místa, v těch těžkých místech je opravdu jištění udělané tak, aby člověk jako se nezabil, nebo aby, kdyby se něco stalo, nebo když mají problém, tak aby to vylezl. Čili tohle je přesně ono. Jdeme prostě, začíná se nějakýma žlobama, aby se člověk dostal na ten severní břeven, který polezeme. A v tu chvíli, když najednou ten severní břeven začíná se dostávat těch obtížností kolem čtyřky, tak najednou prostě tam to ještě je. Tato cesta je jako vtipná v tom, je to teda Norkante, to se vedí spíš hraná, ale to je skutečnostní řeben, je vtipná v tom, že vlastně nikdo se neví, kdo to vylez jako pro výstupce, protože tam nějakých 6 lidí uvedených a každý z nich vždycky jako někdy vytraverzoval, nebo někde zdrhal, nebo někde se snažil utéct, nebo tam tak. Takže ta cesta má prostě těch asi 6 pro výstupců, ale dvě jména jsou tam jako hodně známý. Jedno se jmenuje Matěják, nebo teda píše se samozřejmě německý Matěják. A ten udělal Matějákův travec. Musel tam udělat asi 3 kroky doleva, několik kroků nahoru a byl už tady, kde teď tak na kamatě a už to bylo dobrý. To bylo to štěrkový místo, jenomže on tehdy neuměl udělat skopu, prostě jako neměl skopu sebou a neuměl jí zrtlout. Protože to byly, jak jsem říkal, o tom Vichtlovi, to je člověk z té oblasti. Tak to byl ještě člověk, který používal přes nějaký kruhy okrav, ten Matěják. No a tu nedokázal dostat do toho traverzu. No takže on to přelez a odmít, že dál už nepoleze. Prostě končí, jako už se tak strašně bojím, že nepolezu dál. Další část potom je, jak se jmenuje, Opelova police. To zase se stalo vlastně něco podobného. Matěják traverz překonaný, nějak se dostali dál. A najednou Opelova police je trojkový místo. Jenomže to trojkový místo znamená, že je to police, ohromná police, dlouhá 20-30 metrů. A vy tam vrazíte jedno koleno, je to furt trojka, takže to není stěžký, vrazíte jedno koleno a jedno ruku a ten zbytek vám dýmbá prostě 300 metrů nad zemí, bude s tím metrů nad zemí, máte koulí pod sebou. Opel to dolez a řekl, díkam dám nalezu.
o Maťákovi se nic neví, Opel byl tehdy elitní lezec. To jako, takže to nebyla žádná měkota, takže z toho měl asi jako strach. Měl štěstí v tom, že už zbývá jenom jedna dílka, tak ty jeho spolu si to dolezli. My jsme dolezli taky poci, takže jako obvykle se nám nepodařilo se dostat dolů. Jedna pikantéria a tyhle cestě ještě je, že musíte k kuse ještě lezet po hřebeně, když se to dolezli a slaňujete komínem. Člověk si řekne, to si jasně, psal to náš jeden známý, blíž jak Hitler, si napsal průvodce, slaňuje se 3K 50 metrů komínem, to je v pohodě. Pak už se jako nějak slejzá, jako jedničkou, dvojku, už by to mělo jít. No tak jako slajeli, jako přijdeme tam a vidíme strašnou šutku a opravdu 3K 50 metrů se jede vzduchem. Sice komínem, ale vzduchem. Takže prostě pod váma se vybají ty rána. Tak to je jako překvapení na závěr. Tak popustíme Wilde Kaiser a ukážu vám další věc, což bylo další jaký pěkný překvapení, nebo pro nás tehdy nepěkný. To, co vidíte ty malé děti, tak to jsou zase teda jedné snou Matěj. A my jsme si řekli, no tak pojedeme do něčeho trošku ne úplně pro nás známýho, je to v Fenerbahce. A hlavně, co pro nás bude důležitý, je kousek od těch Werfenerhütten, nebo Werfenerská chata. A zjistili jsme, že to je jedna z nejlevnějších v Alpách. Tak jsme si řekli, aha, naše rodina, dvě děti, je to výborný. Pak se tady ukázal, proč je levná, protože tam téměř není voda, takže tu vodu si člověk musí přinést. Matějovi, který mu tehdy bylo asi 6 let, 7 let, tak jsme mu naložili 5 litrový kanister na záda, to pěkně vynese, že moc porad. Takže asi hodinu na prostě tu vodu. Dostal za to čaj. Kdybych to přinesl já, tak jsem dostal tu pálinku. Bohužel jsem tady tohle, že jsem to nesl já. Což je jako samozřejmě pro nás všechny dobrý, že je to levný, ale pro Čáky je samozřejmě dobrý to, že to, co tady ukazuju, celá ta stěna Hochtrunu a tady vedle pak jsou ještě další nějaké dvě, tři, čtyři stěny, které člověk si dá jíst, tak tady je chata, je tak schovaná, ale ta chata tam tady prostě na ty nástupy 10 minut, 15 minut. Když se jde jo daleko, tak je to třeba půl hodiny, což je jako strašná výhoda. My jsme si rozhodli, v průvodci jsme si našli cestu, která, protože si myslím, že to docela umývá, prostě komíny, kouty a podobné věci, navíc to bylo s dětma, tak jsme si říkali, no tak dobrý, jako tam, když bude problém, tak se dá nějak odpočinout, prostě nebude to, že by člověk padal někam po vzduchu nebo tak. Tak jde na to. Vzali jsme si průvodce, který tehdy nově vyšel, tehdy to byl předseda Českého rodovského svazu Novák, vydal průvodce po Vápencových Alpách. Tenhle průvodce je zřejmě úplně nejhorší, který jsme kdy měli. Všichni, kdo ho měli, tak ho zahodili, nebo ho dali do jídlovy knihu Milček, ten by červeně pomalu napsal, ale jako tohle nikdy nepoužívejte. Protože by nás se tomu orientovat, obtížnosti nesedí a vůbec se doplní k ničemu. Ale tehdy to bylo zjevení, takže to taková inspirace k tomu, je to proč vyrazit. Všichni jako Novákovi děkuji vedle teď. Říkám to kvůli tomu, že my jsme na to tak nic, pár cest nepovedlo vylezli nikde, ale tahle ta cesta, krásná, nádherná, klasická, i v době průvodce je tak popsána, akorát je problém, že to není trojka, ale že je to 5-. Teď 5- je samozřejmě někde na závěr, tady v průvodci bylo tyhle ty žlavy, že jo, tak jsem to vás první, jako otec rodiny, prostě jako, že ten lezec, prostě jako, že není problém, to mělo být 2-3, tak jsem říkal, ty 2-3 jsou tady fakt jako strašně těžký. Ale je to dobře, tak je to asi prostě nějaký mokrý trochu, nebo prostě, tak jsem to vždycky jako nějak jako přemušil, vždycky jsem jako se koupil úplně a dolezli jsme sem a dali jsme z toho koutu a musí se lézt jako nějakou stěnou. Myslím, že to je fakt divný, jako ty, tam co vidíte ten baťok někde pověšenej, tak to už se prostě musel sundat na baťok, tam jsme se cvakli někde nějaký stavě a říkal jsem si, že já normálně jako na těch horách lezu, tehdy jsem lezl jako 5-6, tak to přece jako divný, že to nedám jako s tím baťovem. A to mělo být teda jako ta obtížnost 3, možná 3 plus. V novém průvodci je to 5-. A jsou tam dneska nejty. Takže je to hezký, dá se to. A vyprávím to jako kvůli tomu, tuto vtipnou historiku, že to je zase teď zrcadlem tomu, co jsem říkal, jak to ty Rakušáci dělají. Oni vědí, že tahle cesta ze začátku je prostě fakt nějaká ta 3-4. Krásný kouty, kdo má rád kouty a prostě ale se jako rád ve vnitřních prostorech, tak je to pro ně krásná cesta a najednou se pocitne v tomhle. A ty Rakušáci vědí, že ty lidi se nahoru nějak chtějí dostat, že nechtějí prostě traverzovat nějaký tráv nebo mizet, prostě nějak strašně slaňovat.
tak oni tady třeba už dělají ty nejty tak blízko, nebo většinou vojáky a nějaký nejty, dělají tak blízko sebe, aby se dali přehákovat. To znamená, že prostě lezete od nejtu k nejtu a prostě vysíte v tom, že prostě se nahoru dostanete. Není to čistý, není to krásné mezení, ale prostě když je nejhůř a prostě to nedáte, tak to vylezete. Protože to prostě úsek najednou těžší, než by se očekalo. A tady jsme vešli. Takže, jak jsem říkal, že v tom, na začátku jsem to říkal, že v těch vysokých horách, v těch v podstatě západních Alpách ve Francii, ve Švýcarsku dávají ty maratonky, ty nějaký výsledky, vy jste třeba jako Matterhorn, třeba když se podíváte, myslím, že to svatý Benedikt, no, tak Rakušáci, protože mají většinou nižší hory, tak tam můžou dávat jenom ty veliký kříže, krásný hlíkový kříž, člověk si to tam může užít, na rozdíl od maratonky, která má vypálenou tu hlavičku. Promiňte, to nebylo vtipný, to jsem nevěděl, že tak, jsem tak úplně vtipný, ale to se budu muset pamatovat, že jsem vtipný. teď se koukáme o těch verchenerských a ty dolů. No, sem se prostě jde pěšky, tam ze spora se nosí ta voda, protože nahoře vám řeknu, že si koupíte strašně drahý pivo, který nám se přes vrtulník, rozhodně se tady neumejete, na tom záchodě, co vidíte tu vodu, tak to je takový jako ani ne čber, prostě já bych řekl paniny, to moje zabíjel prostě a v tom se umají úplně všichni ráno, co prostě jdou na ten záchod, tak si v tom jako namočí ty ruce, protože prostě to jinak nejde, protože tu vodu tam fakt nemají. Dalo mě právě to umí takhle, to jsem jako vzal jenom, že je to fakt hezký, když se jako poraží, tak je to hezký. Tam samozřejmě pak musíte se jdou. Ještě v Berfenecká chata, Berfene víte. Jenom možná, ještě jsem jako říkal o tom, že to jako ten, jak se vrátím k tomu Hochtrunu. Hochtrun je jako strašně hezký a strašně v podstatě jednoduchý kopec, protože pokud si řeknete, nechci lézt tu trojku, ale já zpět minus, tak můžete lézt normálku. Tohle je normální cestu a zároveň to lezení, protože to lezení tam jsou nějaký 2-3, to není zase, že by to byla samíčka, ve dvou místech nějaký lano, na který nemůžete moc spoléhat, protože má tam být, ale jestli zrovna nějaký šuter to přesekne nebo ne, tak to nikdy nevíte, ale jako, teď jsem to říkal, jako, že je to vtipný, jako hezký, nádherný, ale problém s tím, že samozřejmě prostě jsou tam šutry a může se vám občas něco stát. A tady to jako, říkám jako příklad, nebo potom jako, často mluvím, jeden čas, když jsme s našimi dětmi vždycky v létě vyrazili do Aal, tak vždycky jsme viděli vrtulník jako si mrtvoli. V tomhle to chvíli jako tu mrtvolu nes taky, protože prostě na tom obyčejným sestupu, na tom blbým sestupu, prostě kluk spadnul a pak nám chatařdole říkal, že už bude nařít na vozečku, že to je jako zachráněný život, ale že bude na vozečku. Stačilo prostě, aby někde v tomhle místě, že tady je ten problém, to těžký, tady si nedal bacha a tady prostě jako sletěl jako třeba 20, 30, 50 metrů. Takže to je ta odvrácená strana toho lezení. Vždycky se uvádí, že při sestupech, to už zabíhám jako nějakých jako metodických věcí nebo něco podobného, ale vždycky se říká, že na sestupech je 80 až 90% všech smrtí, které se stanou. To je jedno, jestli se stane na skalkách nebo na horách nebo kdokoliv. To odpovídá a 70% těžkých zranění. Takže jako sestup je v tom jako zároveň. A jdu trošku dál, že si k něčemu trošku veselějšímu. Mé oblíbené pohoří Telsin je Gesoize. To jméno většinou nikomu nic neřekne, občas se objeví ještě jako Rakušáci tomu říkají Xeis, nebo Xeis, mají to prostě opravdu z X začíná, to je jakoby nářečně. Je to, já to teda občas někoho přilákám, že jo, nebo. To se tam hrozně líbilo teda. Jo, tak to si všechno zná, takže bych má. A tak my jsme jí byli se, když tak. Děkuji, aspoň někdy mají. To je totiž pohoří, který jako je poměrně nízký, vysoký, myslím, že nejvyšší vršek tam je na tisíce, asi 100-200 metrů, něco takového. Se příští týden chystáme. A, ura, děkuji, tak jo. Tak asi možná přímo na tom, který budeš mluvit. Hochtor. A je to jakoby poměrně nízký, nejsou tam žádný ledovce, nic, a z téhle strany, na který koukáme, prostě přijede tam člověk jako autem, chatě dojde za nějakou hodinu a půl a
najednou kouká a nad sebou má prostě téměř kilometr vysoký stěny. Tohle je tenhle ten pás, to co vidíte je prostě téměř kilometr vysoký, 800 metrů kilometr. Čili lezení je tam pak, dílka toho lezení je prostě strašně dlouhá. A zároveň, když si najdete špatnou cestu, to znamená, že prostě nemáte od někoho reference, nebo aspoň od nějakého slušného průvodce nemáte reference, že tahle cesta je dobrá, že se dá vést, že není třeba rozlámaná, tak pokud najdete nějakou lámačku, tak je to opravdu hustý návod. Já teď ukážu cestu, která je na pomezí, Rakušáci tomu říkají Hochtour, je to na pomezí mezi vyschorskou turistikou a lezením. Myslím, že my jako Češi, co máme ty skalpy, tomu říkáme čistý jako horský lezení, no, ale oni to berou trošku jako turistiku a je to jako hezká turistika. Polezeme na Hochtour, Hochtour, to je ten nejvyšší vršek toho pohoří a polezeme cestou, která se jmenuje, v začátku se jmenuje Pepenpfad, to je tady Hanka zrovna, co se tam teď dáte, ale vypadá to takhle. Já to zkusím popsat, protože je to komplikovaná cesta, ale je to jako strašně hezká a pro místňáky strašně populární. A místňáky, myslím tím, tohleto pohoří Gesoize je není daleko od Vídně. A pro Vídně nějaký je to ta nejklasičnější oblast, kterou oni lezou, protože tam mají extrémy prostě už v roce nějakých 1870. První extrémy tam lezly, což znamená tato cesta, ten pád. Až po lezení fakt v těch stěnách, kde prostě to dosahovalo prostě někdy prostě mezi první a druhou třetou válku to dosahovalo obtížnosti už nějaký 5 a 6, což už jako je hodně. A to si představte, že to 6 plus je prostě dlouho. Až dneska jsem ho lezl, myslím, že někdy v těch místech, jo, jsme viděli 10 stan prostě ze Rebulem a chatař nám tam říkal, že to bude minimálně devítka. A devítka je třeba jako 30 dílko, 20 dílko. Teda to na Grandečíme na obvěstě v Severky jsou jako jedenáctky, jako, ale ty linky mají do 100 metrů. No jo, ale tohle to má prostě jako, tohle krví nějakých jako 670 metrů. Ne, to nesnížu, jo, říkám, že takhle se to lze. A čili tohle už jsme zvolili, ale to je taková jejich velmi výměna. Obtížnost nebude dosahovat víc než 2+, takže to není to chození, no? Já bych řekl, že to není, že by se chodili tak pěšky. Tohle je stará chata Heidelkarite, nikdo se tam nezapamatuje ten název. A z chaty vyrážíme a lezeme tím, to čemu se říká Pepenpfad. Všude, to je docela vtipný, že tam je všude napsáno bacha, není to turistika. Jako mají tam prostě cedulky, dokonce mají šipka prostě k té lezecké cestě a tam je bacha, není to turistika, není to ferata, je to opravdu lezení. Protože ta obtížnost tady dosahuje těch 2+ a to už jako, když člověk je s tím bakrohem, tady zrovna jako je dítě, tak prostě je jiný na mě, ale jinak většina lidí to leze bezvaná. Ocitujeme se nahoře na hřebení a pak po hřebení jdeme to, čemu se říká Dachlgrad, protože prostě Dachl je to přesně překladu, je to stříčka, ale je to prostě nějaký takový malý pipiš v hřebení, což ve skutečnosti má nějaký třeba 200 metrů oproti těm obrovským stěnám a tohle to je tam. Prostě, kdo neví, po co jde, tak to jsou škrapy, které jsou prostě ve velmi šikmý potně a prostě jak tam to prší, tak on to ten mapenc rozrtává a dá takovýhle prostě ostrý věci. Pokud to člověk leze, tak je to dobrý, pokud tam spadne, tak se tam přesně drží. Protože to samozřejmě ještě postrý vápenec. A pocitli jsme se nahoře na Hochtouru. Proč tu cestu líst? Je to, že je to nádherný rozhledy, koukáte do strašné hloubky, lezete tam zase úplně všechno a v podstatě pokud jste lesci, když si máte trošku zkušenosti s lezením, tak nemusíte vytáhnout lano. Vezmete si ho se sebou zemí, do baťohu sebou, ale nemusíte vytáhnout, protože pak se stoupíte do ferátu na druhou stranu. Celková ta pokra má přemýšlení 2 km. Sejdete sem na tuhle chatu. To je hezíte, beru se hezíte, není to po Richardu, Rudolfu Hessovi. Ono nacistovi, ale po Hessovi, který tady v těch 80. letech, kolem roku 1880, tuhle cestu vylez a vylezl bych spousta jiných cest. No a tady jenom tak pro inspiraci ukážu jednu z těch těžších cest. To je zase je to jako nějaká trojka. Jmenuje se Jan Zimmer.
A je to kvůli tomu, že prostě to vyleze ten drah opy. Zase oba dva mrtví, teda později. Ta cesta má, jen, tak pro představu, ta cesta má 30 dílek. A 30 dílek lezete v obtížnosti 2+ až 3, v podstatě nechodíte a musíte to prostě stihnout. Kdo si představí, co to znamená prostě jako ulec 5 dílek, tak těch 30 dílek je opravdu hodně. Posunuli jsme se o kousek dál. Na vedlejší kopci je, jak jsem ukázal od Jan Zimmer, tak vlevo vedle toho, prostě na vedlejší kopci, ten kopec se jmenuje Planšvice, tam je tahle vedle. Tak je cesta Pichové. To Vajno Pichlo určitě znáte z Dachsteinu. Takže k tomu se ještě, k tomu ještě jako pokojíme. No. To byl chlap, který prolejzal trojkovejma, někdy i čtyřkovejma úsekama, velký známý stěny, který do té doby nikdo nedostoupil. No, vždycky, jako v jeho době už byly přirazený různý ty hřebeny a ty bočí nějaký bočí údolíčka a údolí, ale tu stěnu jako takovou jako prolejzal on. On měl extrémní cit pro to, jak tam tu cestu najít. No. Takže prostě vidíte, že to úplně prostě kličko je někam úplně nesmyslně do strany, pak se to jako nesmyslně vrací. Zase vrátím se jako k historii. Tahle cesta má ty trojkový překěr 2, vždycky tak dílkový, takže většinu toho dneska plezečka, nebo v nějakých pohorkách, které jsou jakoby učení plezení, tak to můžete lézt při nějakých větších zkušenostech bez zjištění. Ty dvě trojkový překy si většinou jako lidi odjistí. On tehdy prostě jistil každou dílku, jo, protože ještě se svým pohledem, protože to jinak nešlo. Jenže, a tam historie je v tom, nebo historka je zase Pichl, kdo není lezec, ale trošku jako tuší něco o nějaký moderní historii, tak to je člověk, který zavedl nacismus ve Vídni, hlavně v Amfonfrainu, stál se šéfem Amfonfrainu, byl to první člověk, který dokázal vyštípat židy z lezení, někdy prostě mezi první a druhou válkou, a který se sice dožil jako i po válce, ale po válce už prostě všechno, co bylo po něm pomenovaný, tak ty Rakušáci jako se tvářili, že neexistuje člověk. I když my všichni vezme Pichl da Egy, prostě jako jsem šťastný a ani. Prostě nejde dát dohromady to, jaký ten člověk je osobně a jaký cesty vylez. Jenom zase, kdo je spíš turista, tak určitě zná jezero, který se jmenuje Volaje a u něj jako hodně známá Volaje Víte. Ta se ještě před 10 nebo před 8 rokama jmenovala Pichl Víte. Rakušákům už to došlo a řekl, že ani tady jako jí přejmenovala nebudu. Nebo jmenovala nebudu, pardon, že přejmenovala. To, co vidíme, je právě ta Planšpice. To je ten kopec, na který jako, to je ta dva, na který se leze takhle doleva, doprava, nahoru. Tady moc to vypadá celkem jako ideálně. Trochu problém je, v tom se vůbec dostat. Myslím, že to je datišek. Tady mám někde plánek, jak se vůbec dostat nástupu. To se asi jmenuje nějaký Bergführersteig, což znamená jakoby stezka horských vůdců. Tady někde je ta chata, o kterou jsem ukazoval, Heindelka Víte, že se to člověk nikdy nezapamatuje. Od chaty Heindelka člověk jde asi hodinu tady někam sem, pak teprve tady začne. A ne další 2 hodiny nebo 2,5 hodiny k nástupu. Opravdu to odpovídá tak, jak to je. Jsou tam žebříčky, rozbitý skály, tam jsou třeba potoky. Takže když se do této cesty chce pustit, tak je to komplexní dobrodružství. Myslím, že je to fakt komplexní. S někým jsem to přepadl, vyšel, pak jsem říkal mojí ženě, ale já to znám, jde do toho. A takový ten vzpomínkový optimismus, že jsem říkal, ale to stačí se dát, nepotřeba ani po té pohodě. No a když jsme to asi v půlce, tak jsme dostali strach a řekli jsme někde tady v těch místech, kde teda jako samozřejmě je náměstek Bergang, Rotešucht, což ve vápenci znamená jako černá šuchta, nebo černá rukla, což znamená, že tam láva je vápenec, tak tady prostě takhle snítali ty šutry, tak jsme si řekli, ne, jezdíme, jen odsaď. Takže ani jiný nástupce neporazil. Já jsem byl o Pichlově a už pokračujem. Přesunuli jsme se vlastně z toho Gesoize, z toho pohří Gesoize,
ne moc tak daleko. Je to pořád to Vesojze je Deštejnský Vápenec, i když je to vlastně nějakých 50 km od Deštejnu, ale přesunuli jsme se k lepšímu Vápenci možná ještě na Deštejnu. Tady vede klasická pěchová cesta, to co vidíte, a zároveň, o tom pak řeknu, tady vede Steinerve, nebo cesta Steinerů, bratří Steinerů. To bylo 10 km. Obě se za hodně přes kilometr, přesně. Doporučuji napřed jíst, pokud se rozhodnete, tak doporučuji napřed jíst z toho pěchla, pěchovou cestu. Protože jednak o něco kratší a jednak je jednodušší. On sice postupem, to je ta klasická dvojka, jedno místo na 4 minus, ale je fakt jako jednodušší na takovou to celkovou jako orientaci v té stěně, pokud vám zrovna nebude, pokud to nebudete mít vrací, tak více na něj budíte, kam máte lézt a dovezete, ani ne úplně na vaše, ale okay. A tady vlastně se ucitnete kousek od Ferráty. Když jste byl na Brašteinu, tak klasická Ferráta Braštejn vede zatím zadu. Kdo jste někde les Ferrátu Johan, tak Ferráta Johan vede tu. Takže to jste asi poznali za to jenom, že tady zároveň mám spodem. Tahle ta cesta je vtipná v tom, že tady je vidět takhle v zimě, samozřejmě se zimě v červnu, no, akorát je tam prostě sní. Proto jsem to vzal kvůli tomu, že ta cesta totiž jako vlastně furt vyhledává ty police. O tom, jak jsem mluvil o tom Pichlovi, že jako on vyhledává ty nejjednodušší cesty, i když jako musím pičkovat, tak tady to přesně vidět. Jo. Tady prostě se vyleze kousek, pičkuje po polici, tady vidí polici, vysí po polici, nahoru po polici. Takže pokud jako my to polezete v mraku, tak je neuvidíte a furt budete odhadovat, jestli jste šli na tu správnou polici nebo ne. Ale pokud budete mít trošku slušnější počasí jako tady, tak jestli vidíte furt ty police, které uhýbali někam doprava nahoru a musíte se na tu vrátit. No, teď jsme na Steinerové cestě, cesta prací Steinerů. Možná ukážu ještě ten začátek. Tady vidět, že ta Pichlova cesta vede vpravo. Jo, a zase historicky, proč se vlastně se takhle dělo? Protože byla jednodušší, ale nebyl vyřešený problém, jak vylézt stěnu. No, tohle to se říkalo jeden čas, vždycky v Alpách je, i u nás to tak říká, v Alpách vždycky poslední problém východních Alp, nebo poslední problém na Steinerů. Tak poslední problém byl prostě, jak se dostat nahoru tou stěnou. Pichl přišel, vylez to vpravo, ale problém byl vyřešen. Tak chlapci se prostě rozhodli, o nějakých 5 let později, no chlapci, oni byli tehdy jako docela dost jako na tu dobu, něco přes 30. Bráchové Steinerové, oba dva byli hostí husy, vzali takový ty dlouhý bydla, takový ty, nevím, jak to přesně říct, jak to popsat, prostě bylo to kus dlouhýho dřeva, pevnej, na konci byla špička železná a někdy i hák. Jeden z nich měl hák, druhý hák neměl. Prostě takhle chodili ruský vůdci tehdy. A s tím vybavením oni vylezli to prostě tu cestu bratří Steinerů, která dneska dá spousta lidí práce vylézt. Většinou se lezí těsně po čtyřkou obtížnost, jedno místo je tam 5 minus, což znamená, že tam vysí smyčka, naprostá většina družstev prostě nemůže, jak je dnes tu smyčku a udělat ty 3 kroky a to těžké místo má za sebou. A některé družstva, jako my, tam i vyvakujou, prostě 3 dílku pod brškem jsme to jako nestihli a je vidět tady, že jsme z toho úplně hotoví. Omlouvá nás tam jedině to, že tehdy to pro nás byla první opravdu jako vážná alpská túra, no a když jsme tam takhle jako zjistili, že tady to dále jde, tam jsme zavyvakovali. Že jsme byli opravdu hotoví, tak my jsme byli 4 a pod náma seděl kluk, jako na té polici pod náma, že v tom vyvakovacím pytli, měl na hlavě čelovku a tam se ono cítila. A neustále ho bubnovali ty šutry, které jsme jako schazovali my z té polici jako jemu na hlavu. A on si to druhý ráno vůbec nepamatoval. Čelovku mu stále ještě cítila ráno, ale nepamatoval si to, i když nám byla strašná zima. Ta cesta vypadá přibližně takhle, tam ten Lukáš pravo je vidět, že prostě jako, i když jsme tam byli někdy prostě jako v červenci nebo koncem července, tak prostě napadlo tolik sněhu a nedá se nic na zruce pohorky a vzít se nahoru. Některé družstva v tuto dobu tam nosí i nesmeky. Většinou se tam nenosí dneska už mačky, to se nosilo dřív, třeba před 50 let ročně, protože sněhu bylo víc, ale dneska se vyplatí i v létě prostě vzít ten malý cepín a ty nesmeky. Dole dokonce... Tam bývají ty sněhové zladovatele jazyky pod nástupem.
Oni teda už bývají iba jazyky, ale stále to treba, je to zladovatele a toho za to práve. No ale je to proste, že sú pár na tie, ale to není zase. My sme si tam naběhli bez cepínu právě a slaňovali sme tam za kopadnou hudbu turistickou, protože jsou... Thank you.